Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaroslav Flegr. Děkuju mockrát. Ano, to je knížka od pana Jaroslava Flegra, tedy od vás. Pozor, Toxo, zamrzlá evoluce. Aneb, je to jinak, pane Darwin? Tak. Čili tam byste se vrch na tu jeho teorii druhů? No, dá se to tak říct. No, ale nezdá se vám to teda, Darwin? Ale jako je to 19. století. Ale má tam kiksy. No. To jsem já dělal na 9 let, se pak mě chtěli vyrazit. Jsem vždycky objevil u nějakých vědců kiksy. A říkal jsem, že to není špatný Archimedův zákon, ale že mu to nehraje úplně a i za vlasy mě tahali. Ale tohle, pozor, to jsou to něco jiného. Tajná učebnice praktické metrologie vědy. Vy jste vědec? No. Specializující se na? Na evoluční biologii. To je... Evoluční biologii. Hmm. Ale vaše hlavní, nebo jedním z hlavních předmětů vašeho zkoumání, s kterým jsem aspoň já přišel do styku, je ta, jak se to jmenuje, toxoplasma, nebo? Toxoplasma, no. To by mě zajímalo. Prosím vás, zaprvé bychom si měli vyjasnit, protože tady na rozdíl od nás jsou i nevědci. Toxoplasma je prvok, jak jste mi řekl před show. Mm-hmm. Já jsem řekl bakterie, vy jste řekl prvok. Ne, to by se zlobila. To, jako kdo, toxoplasma nebo no, věda? Toxoplasma. A teď, kdybyste to vysvětlil, co to je? Je to prvok, který? Je to parazitický prvok, který má definitivní hostitele. To může být libovolná kočkovitá šelma, správně. Bene, to se vás netýká. Čili vás to nemůže, Bene, napadnout, tenhle prvok? No a mezi hostitelem je jakýkoliv teplokrevný živočich. Ne, a tak dobře, ale teď lidsky, abychom si to řekli, nejsou všichni věci. To znamená, je to nějaký hajzl, který žije v nějakém organismu. No. A já jsem to čet, myslím dokonce od vás, že to je třeba hodně v myši. No. A ten hajzl ovlivňuje tu myš v její chování, protože se chce dostat do kočky. Přesně. A on teda tu myš oblbuje, aby se přestala bát těch koček, až ona se jich přestane bát. Hmm. Tam kočka jí sežere a on je konečně v myši, ten hajzl. A teda v kočce. Kočce, no. Tak je to tak? No je to no, tak. No a to je velehajzl. Takových je mezi parazity, co tohle umějí. Jo. No. A tohle je toxoplasma a co ona pak dělá v té kočce? Tam se rozmnožuje pohlavně. Tam se rozmnožuje. To je jediný, kde se umí rozmnožovat pohlavně. V těch... A předtím? To umí nepohlavně. Asi tí to tak nebaví. Baví nebo... to pohlavně, no jo. Čili ona potřebuje do kočičky, aby se mohla pohlavně rozmnožovat. No a tu kočku to nějak poškozuje nebo něco? Kočce to zas tak moc většinou neškodí, protože to by ta kočka se naučila, kočky by se v evoluci naučily vyhybat se těm myším, který se jich nebojí. Jo? Že by si říkali, ty se nebojíš, tebe žrát nebudu. Tak. Aha. No, no. A prosím vás, oni skutečně jsou myši, co se nebojí koček díky toxoplasmě? Dokonce oni vyhledávají místa, kde teda cejtějí kočku. No to jsou ale teda vrcholně zblblí, ne? No. To je myš a ona kde je jak moudovatá nějaká. A pak čumí. No, chvíli. A děje no. se to ještě u jiných zvířat taková věc, no, jako je ta toxoplasma? No. Jo, tohle umí, řada prvoků si umí oblbnout toho svého hostitele, ale u té toxoplasmy je zajímavý to, že prostě i v lidech, třetina lidí tady, jak sedí a jí, tam taky, už ne, tak je nakažená tadyhle tou toxoplasmózou. Prosím vás, vy se teda pak seřaďte, nakažený se pak seřaděj a já vám zajistím převoz. A vy to poznáte na pohled, který to jsou? No, na pohled to nepoznám, to nějaký... ale když mě přijdou do pokusu, tak já poznám podle jejich chování, který jsou nakažený a který ne. Podle u jednoho člověka to nepoznám. Ne. Ale kdybych měl 10 nakažených a 10 nenakažených, tak poznám, který jsou který. Počkejte, a tahle ta bestie, co učí ty myši, aby se nebáli kočky, tu máme, můžeme, mají tady někteří v sobě. No. A jak se to projevuje na člověku potom? Že najednou má rád myši? No to ne.
kočky by musel mít rád, ale taky ne. Ono je to různý. Takhle, především muži i ženy, když se nakazejí. Nakazejí znamená, že do nich vnikne tenhle hajzlik. Tak, třeba snědí ten nějaký ten tatarský biftek. Jo, přesně, v tom je nejvíc tělek prasáre. Ne, no pozor, nesmějte se, zelenina ještě horší. No. Bene, Bene, počkejte, Bene. Ano. Jsem po to pana Jaroslava pozval. Udělejte takhle. Trénujte to! Budu to trénovat. Kdyby to na vás přišlo, tak je to z těch proteinů, no. Pardon. Ne, my pokračujeme tady ve vědeckém rozhovoru. Takže nakažený muži a ženy... To je hezké, se vždycky podíváte, když řeknete nakažený a podíváte. Pardon, neradi vyhledávají nový podněty, takže nepotřebují třeba drogy, nepotřebují kouřit tak často a prostě podívejme, jsou prostě takový co nekuřák, to podezření na nakažence. No. A zajímavý je, jinak ovlivňuje muže a ženy v celý řadě aspektů. Ženy jsou takový společenštější, otevřenější, důvěřivější, když se nakazejí. Hmm. Chlap naopak uzavře, nespolečenský, podezřívavý. My už dneska trošku víme, čím to dělá. Toxoplasma umí, kromě teda, že v mozku zvyšuje hladinu dopamínu, což je ten neurotransmiter, o kterém jsem mluvil, zvyšuje u mužů hladinu testosteronu. Toxoplasma. Toxoplasma umí u mužů nebo u samců myší zvyšovat hladinu testosteronu. Čili ten chlap, co hodně je na ženský, je vlastně myšák obří. Něčím. No. To Big Mickey. Toxomiky. I tak možná. Já u ženy teda, ta je společenštější, taková jako odevřená myšákům zase asi. Tak, důvěřivá, ale taky lehkomyslná. Lehkomyslná, no bude, je taková kočka, co čeká na tu svoji myš, no. A teď ten chlap blbec se tý kočky nebojí, že jo? No tak on je to lidský život v kostce, dá se říct, celá toxoplasma. Je ještě něco takového obdobného té toxoplasmy? No tak třeba... Málo se ví, že by to ovlivňovalo lidi. To je právě ten náš objev, že jsme zjistili, že to, co dělá toxoplasma u koček nebo u krys, tak dělá i u lidí něco podobného. No jinak jako u zvířat se zná spoustu případů, kdy parazit ovlivňuje chování toho svého nakaženého hostitele. Třeba motolice, když se potřebuje dostat z mravence do ovce nebo do krávy, ty obvykle mravence nelovějí, že jo? Takže to udělá tak, že nějak přeprogramuje toho mravence. Mravenec ráno vyběhne z hnízda. A myslíš si, že je pasáček pitomec, ne? To se zatím přesně neví. Každopádně vyleze na vrchol stébla, tam se zakousne a nemůže se pustit. Takže když potom se pase ovce, tak ho prostě sežere a je no, ale to vystaráno. To je jako fenomenální zvíře, ta toxoplasma, nebo zvíře, to není správný slovo, prvok. No. Ona si tady dělá, co chce, vezme mravence a řekne, s tebou pojedu ne, do ovce. Ne, to ne, to ne, dělá toxoplasma, to je nějaká... Teď si vyrazím tadyhle s tou myškou do kočky. A z kočky do pana inženýra. To toxoplasma může, ale tam to byla motolice, to tam z toho mravence, to je něco trošku jo, to jste vlastně jiný, říkal. Větší trošku. A motolice teda do ovce a do krávy. Tak. A je ještě něco, co rádo do lidí? No, do lidí je spousta parazitů, co by rádi do lidí, ale zatím u nich nevíme, že by ovlivňovali to chování. Oni nejspíš taky ovlivňují to chování. To se ale zjistí teprve. To se teprve zjistí, no. Takhle, když má někdo svaly a je takové jako celý vyhoněný a to... To na to nemá vliv, jestli má toxoplasmu nebo ne. Ale samozřejmě, že může mít. Jako, toxoplasmu, když ji chytne v pravý čas, tak ona mu zvedne ten testosteron. Jo, a on myslí, že je gladiátor, ne?
A vy jste si třeba udělal vyšetření sobě? No. A jak to vypadá? No ani se neptejte. Je tam. A co děláte s tím člověkem, když ho vyšetřujete na toxoplazmu? Co se s ním dělá? Musíme mu nabrat krev trošku. 2 ml krve a vyšetří se, jestli jsou tam protilátky. Protilátky? Proti toxoplazmě. A když jsou, tak je v něm. A když nejsou, tak v něm není a čeká. Tak. Vakcína? Já jsem zeptat, on by chtěl nedočkování, mladé. Ptáme, jenom se ptám, jak to... Ne, ono, nejhorší fáze je úplně člověk na popna. To se mění v velkýho Mikyho, ale... Pak fousy a... Jaroslav Pfléger! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, a pokud se budete dívat, bude to hodně prima. Že může mít kohokoliv, bude chtít, a že kdokoliv...